Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Zdraví vás Práža, je tady se mnou i Vilko, ahoj. Ahoj, ahoj. Jedeme další livestream, doufám, že tentokrát už je zvuk v pohodě. A začínáme takovou minisérii nějakých jakože spekulací, ale spíš než spekulace budeme řešit, kde by někteří jiní hráči, nebo kam by někteří hráči mohli přestoupit. Dneska se podíváme na Kanea, takže nebude to nějaký dlouhý podcast. Vidím to tak na půl hodinky, pokud se zase nerozkecáme. A budeme řešit, kam by všude mohl přestoupit, jestli už v Tottenhamu dosáhl svého vrcholu a případně kde je potom jeho strop, nebo kde by až mohl skončit. Tak já jenom na úvod, Vilko, jak ty vidíš momentální Tottenham? Je pro tebe strop to, co momentálně Tottenham předvádí? A nebo takhle ještě jinak, myslíš si, že Kane by měl zůstat v Tottenhamu, že mu pořád má Tottenham co dát, nebo už ne? Myslím si, že nie. Ešte to, že tam ostal po tej Lige majstrov, mohlo byť také, že OK, dali sme teraz finále Ligy majstrov a že uvidíme, čo vydá ďalší rok. Ale tento rok je úplná katastrofa z pohľadu Tottenhamu. Mm-hmm. Akože úplná katastrofa. A myslím si, že to je práve ten moment, ktorý u Kanea akože prehovorí a v Tottenhame skončí. Prestúpi preč. Má teraz, narýchlo si pozriem, 26 rokov, v lete bude mať 27. Možno ideálny vek na prestup a dosiahnutie nejakého úspechu, s ktorým sa Tottenhamom nezískal. 4-krát bol najlepší strelec, neviem či Premier League alebo klubu, mm-hmm. ale nič si nedosiahol s tým klubom a teraz je práve asi ten správny čas prestúpiť. A myslím si, že útočník takého kalibru ako je Kane, hoci bol teraz zranený, si klub nájde. Že určite si ho nájde a nedostatok útočníkov vo svete je fakt veľký, čiže o Kanea bude fakt veľký záujem, myslím si ja. A on je špecificky tým, že on sa aj sťahuje hlbšie, vie to rozdať, nie je to len taký ten target man, vieš, 16, čiže jo. Fakt šikovný útočník. Tie zranenia teraz akože môžu byť také trochu odrádzajúce, ale aj tak top hráč. Souhlasím, no on podle nějaký mojí rovnice, kterou já se snažím používat, je takový to nekupovat hráče starší než 27 let. Tak on je v takovém tom posledním věku, kdy se to ještě dá ten jeho přestup akceptovat. Protože je mu 26 v letě, jak už si říkal, mu bude 27. A je to ještě takový to, že si řekneš, OK, ještě ho vemem, protože pořád na těch 5 let tam bude v té vrcholové formě. A já asi hodně souhlasím s tím, co si říkal, prakticky tam není tomu co vytknout. Taky za mě Tottenham mu dal úplně všechno. A nechci říct, že mu Tottenham dal málo, protože Tottenham ho vytáhl, začal tam s velkým fotbalem, stal se tam světovým útočníkem. Ale taky si myslím, že je čas se posunout dál. Nemyslím si, že Mourinho z toho, co říkáme, bude mít radost. A ani bych se nedivil, kdyby tohle byla možná jedna z podmínek Mourinha. Víš, že když podepisoval smlouvu, tak si řekl něco takového ve stylu, že Kane nesmí odejít. Tak to, nad tím jsem ani předtím nepřemýšlel, ale víš, že teďka mi to napadlo. Ale co se týče pohledu Kanea, tak já osobně bych taky šel jinam. Jak už si říkal, je to komplexní útočník, nedává jenom góly, je silný i v mezihře, takže já si myslím, že by se dokázal prosadit prakticky asi kdekoliv, že by nikde neměl žádný jako problém. Ono teoreticky, když se bavíme o těch jakoby velkých týmech a několikrát jsme řešili i náhradu za Firmina, tak já si dovedu i Kanea představit jako náhradu za něj. Určitě. Víš, jako není to úplný Firmino, ale prostě má to v sebe, jo. To vzťahování do hloubky poda a tak. Souhlasím, není to úplně Firmino, ale je to, řekl bych, něco mezi Firminem a Suárezem. On je takovej zlatý střed mezi nima, že jednak se tlačí hodně do koncovky, jednak dává extrémně hodně gólů, ale zároveň je velice silný i v kombinaci, stahuje se hlouběji do středu pole, takže dovedu si ho tam taky představit. A keď si představíš prostě útočníka typu Kanea v útoku Liverpoolu, kde má, on má 1,88 m a ty centra, jako tam lietají, kámo. Brutalita, no. Brutalita. Teraz tam je Firmino, no je nižší, ale Kaneová hra hlavou je výborná. No právě, to by jako bylo luxusní, no. My teda v názvu Arnold máme... Arnold by mal 40 nahrávok. Povídej. Že Arnold by mal 40 nahrávok. Jo, to je ono. Arnold, ten by byl v sedmém nebi. No, my v názvu jsme teda dávali, že by mohli jít do Barcelony, což není něco, s čím bychom asi ani jeden souhlasili, když mluvím trochu za tebe. Ale je to tak, ne, nesouhlasíš s tím, že by Kane měl jít do Barcelony.
Ne, určitě ne, samozřejmě. Tam už jsme se bavili o tom několikrát, tak jenom aby jsme to zapakovali, že tam jsme pro Griezmana, když už se koupil, tak měl být uprostřed toho útoku on, nebo měl by být. Ale teoreticky je to taky jedna z možností, protože už jsme se, nebo už několikrát jsme viděli, že Barcelona jako toho útočníka reálně hledá. A no teď... to je oficiálně potvrzené, oni to vyhlásili. No. Ale oni jdou po Lautarovi, čiže oni asi po Kaneovi nepojdu. Mhm. A teoreticky představit, co tam asi dovedeš. No jasno, Kane asi jim představit úplně všade. Mhm. No a teďka ještě druhá věc, protože pokud se podíváme na Kanea, já se teďka rychle podívám, ne jak dlouho má smlouvu. A on má smlouvu do 24. Což je ještě na 4 roky. A jaká může být jeho cena, protože pro Tottenham to je absolutně nepostradatelný hráč. Tím jako myslím, že... Hodnotu má 150 milionů podle Transfermarktu. No, má 150. Ale je situace, jaká je, to treba zase podotknout, no, a je po zranění. No to je taky pravda, ale zase na druhou stranu, dobře si představit Tottenham bez Kanea? No absolutně ne. No právě. A to je asi ten základní problém, protože na Kaneovi stojí obrovská část hry Tottenhamu, ať už to bylo za Pochettina, nebo je to teďka za Mourinho. Bylo to vidět, jak se Kane zranil. Prostě Tottenham byl úplně mimo. Jasně, zranil se i Sony. Ale, nevím, nejsi... Ale víš, no. Odjde Kane a ostal by si jako Sony v Tottenhamu? Ne, v žádném případě, Sony bych chtěl taky. Ale nemůžou ho pustit, nemůžou pustit jaké dva. To reálně by šli do té úrovně Evertonu. Kdyby došel Kane a Sony, tak jsou na, nebo nechci říkat úplně, jsou na úrovni Evertonu, ale je to takový to vypuštění ambicí na titul absolutně, to je úplně už mimo, ale to je i vypuštění ambicí na top 4, prodat Sony s Kanem. Určitě. Ale já si zase myslím, že zrovna... talentovaný hráč, no? Víš co, já si zrovna myslím, že Tottenham má jediný štěstí v tom, že Sony není ten typ, který by trucoval, to si myslím já. Takže kdyby odešel Kane, tak já si myslím, že on by přemýšlel o tom odchodě, ale nemyslím si, že by na to nějak extrémně tlačil. Mm. Ako působí tak, no ale nikdy nevíš, co se mu stane v hlavě jako agent a tak dále. Myslíš si, že by Sony nějak extra tlačil na ten odchod? A nebo si spíš toho názoru, který jsem říkal i já, že si myslíš, že on by spíš sklopil hlavu, makal a zůstal by v tom Tottenhamu, neříkám do konce kariéry, ale minimálně další rok, dva po odchodu Kanea. Asi by nějako netrucoval. On, jako jsem už povedal, nevyzerá jako nějaký hráč, čo by nějako vyskakoval, ale tak na druhou stranu on je určitě nějaký ambiciózny, je to skvělý hráč, který může hrát opět kdekoliv na světě, čiže asi by ho to trochu mrzelo, že nejde preč. A no. Možno, ale tak si vezmeš ten Tottenham, vieš, možno keby vedeli v zime, že Kane asi odíde, alebo že bude zvažovať tú možnosť, tak kto vie, vieš, možno by šli po nejakom útočníkovi, Haaland, niekto, vieš, nejaká alternatíva, no, mladý talent. Ale takto? Práve. To musí riešiť v lete a tých útočníkov podľa mňa veľa nie je. No práve, a ten Haaland mohol byť úplne ideálna možnosť. No práve. Ale teoreticky i ten Dembele, který ho si teďka zmínil, taky to vidím jako jednu z možností, no. Možnost je to určitě, ale na druhou stranu nie je to hráč, kvůli kterému by Son ostal například Tottenham. Ne, tak to v žádném případě ne. To opět, že ideme opět budovat Tottenham, jako jsme budovali po odchodě Gareta Bale'a. Souhlasím, no. A ještě asi těžší by to aj bylo, protože Bale byl jeden hráč a tu se bavíme o odchodě. Eriksen už odišel, ostane nám ještě Ali, Son a Kane, ak by odišiel Kane, už sú iba dvaja a už sa to celé rozpadá. To je true, no. A hlavne ono postupne sa ten tým ako tak nejak rozpadá, pretože ja si myslím, že ten odchod Pochettina na tohle i tak trochu spustí. Víš, že niektorí tí hráči možná stratí tú svoju pozici, že už nebudou mít tak istý místo. Otázka je, jak na tom všichni hráči budou v novém systému Mourinho, zase bude chtít hrát něco jiného. Je dost možný, že to tam bude muset Mourinho jako hodně přebudovat. A jsem zvědavý, jestli na to dostane čas. To je jako další zase otázka, jo. Takže myslím si, že momentálně v Tottenhamu hrozně moc problémů, hrozně moc nevyřešených otázek. Na druhou stranu Mourinho je v tomhle prostě, nechci říct úplně nejlepší, ale za poslední dvě dekády, jo. Za poslední dvě dekády je v tomhle prostě nejlepší, že on řeší problémy, Mourinho. Takže v ideálním případě ho dej do klubu, který nefunguje a on z ní udělá fungující klub. Ale v United se to nepotvrdilo.
Jo, víš, že to byl takovej ten první klub, ve kterým to fakt nefungovalo, on to dohromady nedal. Jinak všude jinde to dohromady dal. I když potom to třeba se rozpadlo, ale dal to dohromady a vytvořil nějaký základ do budoucnosti. Ať se bavíme o Realu, Interu, první Chelsea, prakticky všude, kde byl, tak i když v Realu mu třeba nedávají ten kredit za to, tak on tam vytvořil ten tým, který potom vyhrál několikrát Ligu mistrů. Hmm. Takže a teďka otázka, no, dokáže to Mourinho znova? Neříkám, že Tottenham bude druhý Real Madrid, ale spíš to myslím tím, je to pořád ten Mourinho, který tehdy trénoval Inter, který potom trénoval Real? Nejsem si tím úplně jistý, ale rád bych řekl, že jo. Hmm. Ale Mourinho má stále meno, čiže on tam podľa mňa dokáže priviesť hráčov, ktorí by možno iní manažeri nedokázali priniesť. 100%. To je podľa mňa fakt. Ale nepomáha mu ten Tottenham, ktorý nemá také meno, ako mal napríklad Manchester United, keď bol v kríze, ale prišiel tam Pogba, Zlatan a všetci top hráči. Čiže je to taký, že OK, ješ k Mourinhovi, wow, super, ale keď je to Tottenhamu, to je také, že vieš. Práve, no. Nie je to také lákavé. No a teďka otázka, jak by jako reálně Kejna mohli nahradit, protože takhle, nikde se neřeklo, že Kejno odejde, ale myslím si, jak už jsme se asi shodli, tak by to dávalo relativně smysl. A teďka... No a to jeho posledné vyjadrenie také bylo, že zvažuje to, no nie, že zvažuje, ale že... Klidně můžeš tam říct, že ten co, jak to přesně řekl, ať ví lidi. Fú, presne neviem, nejako to poviem, že nikdy nepovedal, že bude v Tottenhame navždy, niečo v tom zmysle a že ak uvidí, že to nenapreduje a tak, takže bude chcieť zmenu. Ako približne, hej. Jo. Tie som to čítal pred dvomi dňami, takže... Ale nejako takoto, nejako takto to proste povedal. Chytili sa toho médiá a vlastne preto to aj natáčame. Aha. Ale aj keby to nepovedal, tak jeho odchod by dával zmysel. No to určite je ono. No a teďka právě otázka, jak ho Tottenham jako může nahradit, protože za mě OK, jedna varianta je ten Dembele třeba, ale i tak podle mě musíš změnit úplně jako prakticky celý asi systém, že jo? Nebo můžeš zůstat s tím stejným, tak jak se hrál, tak jak to hráli s Kaneem, protože víš co, když bude v týmu Dembele, tak je to úplně jiný útočník než Kane a najednou tím mizí Aliho schopnosti. Já osobně, pokud by měl odejít Kane, tak prodám i Aliho. To fakt. Ne, určitě, protože Ali je za mě, nebo Ali hrozně moc těžil z toho herního stylu, který má Kane, že Kane se stahoval a Ali potom dával ty náběhy. Jo, tak jako... Ali ho skvěle doplňoval. Právě, a oni se úplně dokonale doplňovali. Ale je skôr taky druhý útočník, no právě, není, že ofenzivní záležek. Právě, jenomže když tam budeš mít Dembeleho, tak to vůbec není hráč, který, myslíme teďka Dembeleho z Lyonu, jo, kdyby náhodou nikdo nevěděl. Tak to vůbec není typ hráče, který by se stahoval do hloubky pole. A najednou nebude mít ale tenhle prostor pro ty náběhy za obranu. Víš, druhý vlny a tak. Takže jako, víš co, Ali pořád bude stát hroznou raketu teďka. On bude stát okolo 80 až 100 mega, podle mě. Je pořád v dobrém věku a pokud by někdo hodil nabídku za Aliho 80 až 100 mega, tak já by to nevím, tak ho střelím. Když už teda bych prodával i Kejna. A vím, nechceš prodávat dva hráče najednou, ale díky tomu dostaneš šanci úplně celý tým přebudovat. Prostě víš, máš najednou něco přes 200 mega a s tím už se dá operovat a pokud to dají Mourinhovi, tak já věřím, že to dokáže rozumně investovat a vybere si ty hráče, který on sám chce. A dost pravděpodobně by potom přišel na formaci 4-3-3. Víš, že by... Osobně, já bych střelil Aliho za 80 mega, i kdyby som Kejna nepredával. Jo, tak... Takhle. Tak já taky, že jo. Seriózně. Tak to já taky, že jo. Ale... Jednak posledný rok hraje strašnú bídu. Trochu sa na začiatku akože schopil, ale potom aj tak to bola opäť bieda. On sa len chytil pod Mourinhom chvíľočku, ale potom hral takú istú bídu, ako hral celý rok. A je to Angličan, ešte mladý. Ak by sa fakt niekto našiel, ktorá také peniaze za neho, bež, kľudne. Není to hráč, ktorý by ma nejako zaujal. Jo, mám to podobně, no. A potom, víš, věřím i tomu, že Mourinho by mohl díky tomu koupit na pravý křídlo nějakého levonohýho hráče. To si myslím, že by pro něj byl úplný cíl. Že vlevo by byl Sony a vpravo by byl nějaký levák. Já se zkusím teďka podívat narychlo, ale napadl mě takhle jenom z rychlosti. Počkej.
A to si myslím, že by ale určitě byly posty, kde by Mourinho chtěl nejvíc posílit. Plus potom krajní beci, 100%. Takže víš, myslím si, že by právě ten Tottenham... A i Vertonghen mu odchází. Jo, ale to podle mě není hráč, který bude bolet. Víš, jakože... No, ale jakože stoper bude muset prýt asi. Asi určitě. Máš tam jako Davies a Toby jsou základ. V médiách se špekuluje o Godinovi. Pokud by byl zadarmo, tak asi proč ne, nebo pokud by byl za nějakých drobný, asi proč ne, ale není to podle mě hráč, který by měl přijít za více jak 10 milionů. Uh-huh. A ani já osobně bych do něj nešel. Já si myslím, že dvojice, Toby je fantasticky na míči a Sanchez je zase mladý, že jo. Takže, no. A máš tam nějakou krídelníka, hledáš to? Hele, koukám, jakože moc mi tady popravdě nevyskočilo. Jako ideální varianta akorát i v Arsenálu. Nikolas Pepe. Jako samozřejmě, pokud se budeme dívat na ty nějak trošku reální varianty. A Dembele z Barsi? Jako není to úplně... Ten je obojnohy. Je to obojnohy, ale není to úplně levák, jako no. Teoreticky já osobně bych do něj nešel, no. Jako, ale ono tady zas tak moc variant tady úplně není, jak na to. Není. Potom máš tady jako spíš pravonový hráče, no. Protože víš, leváky tady má, je tady třeba Chiesa, ale... Ten je pravák. Je to levák, ne? Chiesa je pravák. Pravák na pravom krídle, ne? Určitě. A jo, je pravák, ok, sorry. No reálně, a je to Talian, on do Juventus, on do Tottenhamu nepůjde. No a hlavně jsem chtěl říct, že on jako poslední dobou je úplně tragický, takže toho bych vůbec nebral. Takže i kdyby byl levák, tak stejně ne, ale... Mě napadlo, dobré sezóny mával v Marseille Tovan, ale on je teraz zraněný celou sezónu. Jo. Nevím, či takého hráča chceš koupit po zranění, ale on je právě krydlo ľavák, který by byl taky, že fajn. Ale těž už má asi 27-8. Hele, potom, kdo mě napadl, tak byl ještě takovej možná trošku hodně ambiciozní nápad. Ale velká zkouška, ale návrat ztracenýho Sena, protože Gareth Bale nebude drahej. Mm-hmm. A pokud bych chtěl jít finančně dolů, tak si dovedu představit, že by se tam mohl znova chytit. Nejsem o tom úplně, hele, osobně bych šel jedině do hostování s opcí. Nešel bych do trvalého přestupu, bych 100% nešel v případě Bale. To asi v žádném případě. Ale hostování s opcí, tak to bych určitě zvážil, být v kůži Tottenhamu. Ale potom reálně, jako skvělá varianta by byl Ziyech, jenomže ten už podepsal v Chelsea. Ale reálně potom tady jako nemáš úplně tolik variant. Sancho ti tam prostě nepůjde za momentální situace do Tottenhamu, to je nereálný. Ten Dembele je jedna z variant, no. Zaha může být varianta. Já osobně bych šel asi do dvou křídelníků. V případě Tottenhamu. Já bych šel... pravděpodobně do toho Bale'a a vzal bych třeba dvojici Bale Zaha nebo Bale Dembele. Mm-hmm, ale víš, keď vezmeš Bale'a, máš fajn. Platíš mu iba plat, máš ho zadarmo, uvidíš, či se chytí, ale vyriešiš jedného hráča a stále máš peniaze za Kane'a. No právě, právě. Jaké tu peniaze za Kane'a? Prosím? Že stále máš peniaze za Kane'a, ktorými disponuješ, vieš ich dať kúpiť ďalšieho útočníka, vieš kúpiť krídelníka, vieš to pošefiť ako chceš. Tých, dajme tomu. Koľko môžeš tak vlastne Kane? Jakože 100%, ja neviem, kámo. Kane... Jakože když sa podíváš na jeho staty, tak to je proste totální záruka gólu. On proste v Premier League má 17, 30, 29, 25, 21. To je proste brutalita v lize v Premier League. To je úplná šílenosť. Jako. Letos má teda 11, ale byl zranený a nic se nedohrála sezóna, ale i tak 20 zápasů. 11 gólů a v lize mistrů 5 zápasů 6 gólů, víš co? On má prostě, ono se říká, nebo že tahle sezona pro něj není dobrá, ale i tak má prostě 17 gólů. Není dobrá, lebo se zranil. No právě, jako já vím, ale víš, 25 zápasů 17 gólů. To je masakr. No a to je jako jedna z těch horších sezon. Takže Kane je jako totální hovado. On podle mě, pokud bychom se nebavili o Lewandowském, tak on je dost možná za posledních 5 let nejlepší útočník. Tam je asi jediný Aguero, do toho může nějak promluvit. Jo, určitě. Takže já si myslím, že ta cena těch 150 je jako odpovídající.
Jako pokud by šel za 100 pade, tak by mě to jako hodně překvapilo, upřímně. Kdyby šel za 100 pade? Míň jak za 100 pade, no. Já jsem dával jinou cenovku. Kolik si dával ty? Tak těch 120, to je taká teraz aktuálně běžná cenovka. Kámo, ale za 120 kejná. Jako vem si, hele, vem keď si... Keď vezmeš v úvahu nějaké zranění, keď vezmeš v úvahu aktuálnu situaci u klubu... Dobře, možná... Myslím, jakože financie... Chápu, ty finance můžou zahrát jako velkou roli, no. Ale kámo, vem si, že Griezmann šel za 120. A reálně řekl by si, že Griezmann je lepší než Kane, já třeba v žádném případě ne. Tak to ne. No. To je zase pravda, no. Víš, a to je prostě... A to je rok starý přes... Ale on to zase měl výkupku, víš. Já vím, měl výkupku, ale dali ty peníze za něj prostě, víš. No, to dali. A co se týče věku, tak byli stejně drahý, takže máš ideální srovnání, no. Teda stejně starý, sorry. Jako dávalo by je 150 zmysel, ale podle mě také to cifry nebudu padat. No asi teďka jako ne, no, ale zase z pohledu... Čili bavíme se o normálních okolnostiach, 150 bude asi cenovka zaslužená. No. Taká správná asi. Jo, to souhlasno. A neriešme jako, že čo bude, jak nebude, 150. Jo, souhlasno. No a teďka otázka, jak to investovat. Nebo jak bys ty investoval? Dejme tomu, že dostaneš 150 milionů. Nebo jinak, dejme tomu, že prodáš Kejna s Alim a dostaneš balíček 200 mega. Plus, dejme tomu nějakých třeba 50, dostaneš ještě od klubu, takže máš 250 mega na přestupy a jsi v pozici Mourinha. Koho bys koupil a jak bys ten tým poskládal? Pravý levý back. Souhlas? Jména? Netuším. To si ma zaskočil, to jsem si nepřipravil. A já taky nevím, je to napadlo teďka. Já jsem si musel pozrieť. Nějakých pravých levých backů, ok, ostaňme takto. Ok, a dobře, a cenovka jenom, aby jsme tak plus minus věděli, kde se pohybujeme. Kolik za pravýho, kolik za levýho? Určitě top pravých backů. Takže za 40. Takže 80 dohromady. Určitě. Ok. Teraz rozmýšlám stoper, protože Vertonghen odjde, to už je skoro potvrděné. Za kolik? Kludně bychom šel do toho Godina lacného, něco takéto. Ok. Lacná kvalitka. Bale hostovačka. Ok, dejme tomu Godin minus 10, Bale minus 10, protože má velký plat. Jo. Takže seš na killu. Ostává nám... útočník. Mhm. Musíš nahradit Kanea, to je nemožné, ale musíš ho nějako nahradit, čiže útočník hovedo. Mhm. Ale jméno ti nepovím, lebo útočník hovedo žádný neexistuje, podle mě. Asi ne, no, ale dostupné. Tak někoho, koho by mohl jako Tottenham vzít. Tak mě napadl ten Dembele, to je pro mě taky, že úplně jako, že hráč jako pre nich. Mm-hmm. Napadl ke někdo jiný? Alebo by si šel radšej, že Bale na hrot? Já osobně... Teďka, no, otázka, jakože... Takhle, co bych určitě zkusil... Nebo skoro kupíš krýdelníka asi jako útočníka. Určitě. Hele, co bych určitě zkusil, tak bych šel do Wernera a přeplatil ho. Pokusil se ho prostě přeplatit, protože jeho výkupka je 30 mega, je mu 24, takže ho 100% znova prodají. Takže já bych šel asi jako do něj, ale je tam dost malá šance, že do Tottenhamu bude chtít, protože Lipsko je prostě lepší. A... Vyradili jich v Ligue Maestro mimochodem. Jasný, no. Ale i celkově prostě Lipsko je momentálně jako někde jinde. Ale zase Tottenham má teďka problémy, je tam nějaký ten příslib toho Mourinha, příslib toho, že budou hodně investovat. Takže asi dovedu představit... Podle mě Werner je nereálna možnost. Dobrá pre Tottenham, ale pre Wernera nezaujímavá. Pravděpodobně ne, ale pokud ne... Co když nepřijde nikdo jiný s tou nabídkou? Protože to, že přijde Liverpool s nabídkou na Wernera, možná. To, že přijde Chelsea, možná. Ale... Co Real? Taky možná. To je podle mě jakože tutovka. Kámo, já osobně bych nešel do Realu být Wernerem. Za tu cenovku. Já bych šel do Realu jedině za 80 a víc milionů. Pokud bych stál méně jak 80 milionů, nešel bych do Realu. Protože tam mají tak postiženou politiku, že pokud hráč stojí málo, tak je skoro jedno, v uvozovkách je jedno, jak hraješ. Takže ty tam prostě musíš stát raketu, aby si hrál, takže já bych do Realu
nešel za ty peníze, nebo za 30 mega bych v žádným případě být Wernerem nešel do Reálu. Ale pro mě je to velmi reálná možnost. Je to určitě reálná možnost, no. No a pozerám ty jména, čo tu jsou. No, ten Dembele je asi tu taký... Je nejreálnější určitě, no. Nejreálnější. Leva, Aguero, Mars, to ní... Potom ona nabízí se teoreticky i ta varianta s Raulem Jiménezem z Wolves. Já jsem jakože... jeho jako velký fanoušek, takže já si myslím, že on by se taky jako tam dokázal určitě prosadit. Pro mě to je prostě druhý Firmino, jenom v menším klubu. A věřím i na ní, ale osobně bych šel do toho Dembeleho, je prostě mladší, on je o 5 let mladší jak Raúl Jiménez. Takže já bych šel taky do toho Dembeleho, no. Asi hej, to je také, že také nejreálnější, víš. Mm-hmm. Pozerám potom na další jména a už tu není nikdo taky zaujímavý. Ešte možno pred rokom by bol zaujímavý Jovič pre nich, teraz už bude nezaujímavý. Mm-hmm. Napadol ma ešte Ibra, ale to nie je hráč asi na do základu, ale napadol ma ku Mourinhovi. Mm-hmm. Ale bral bych klidne dvojici Dembele Ibra, oba dva, s tým, že Ibra by samozrejme bol náhradník. A Ibra pravdepodobne končí v AC-čku. Jo, to som četl, no. No, to iba, tu vidíš, Ibra je celkom fajn možnosť. Hm? Ne? Jo, v pohode, akože... A tým pádom, že jedného hráča jako číslo proste... jedna v žiadnym prípade ne, ale jako... varianta k tomu, že tam přijde hlavní Dembele a k němu Ibra, tak to jo, protože buďme realisti, prostě Ibra už momentálně není top útočník, ale je to pořád hra. A v Tottenhame máš aj tak problém s tým, že... nemáš veľa ofenzívnych možností a máš tam Ibru z lavičky, tak je to úplná šupa. Máš tam Ibru na poháre, je to úplná šupa. Bavíme sa o Bale-ovi, máš tam práve krídlo, ľavé. Máš tam Sonnyho, ktorý ti, dajme tomu, že ostane. Stred zálohy je, myslím, dosť preplnený, aj keď by ti Ali odišiel. A vieš prepnúť na 4-3-3 aspoň, to Mourinhové. Máš tam ešte Lukasa. Jo, ja som ako spokojný. A stále sme akože neinvestovali veľa prachov. Súhlas. Ale trochu sme ten káder akože Ibra 36 alebo koľko má, Bale po 30-ke. A ty bys nechal křídla akože Bale Son? Bale Sony. Fakt? Ja neviem. Jakože zase další věc je, že na lavice by furt byl Bergwijn s Lukasem Mourou. Ale Bergwijn jsem zabudl, no, Bergwijn Lukas. Takže furt máš na lavice jako další dvě možnosti, že 4 křídla máš, což je jako dostatečný. Beli otázně so zdravím. No právě. Ale ten Bergwijn se ukazoval jako docela dobře. Je to mladý klub. Mm-hmm. Takže asi ako, si to dovedu představit. Já... Nebolo by to úplně zlé. Ne. Ak by hral Bale dobrý futbal, tak prečo nie? Ale když... Otázne je, ak by vypadol, práve... či ten Bergwijn ho dokáže zastúpiť. Práve, když nad tím takhle přemýšlím, tak já nevím, jestli bych toho Bale úplně chtěl tyhle zpětně. Protože já jsem počítal s tím, že přijdou dvě křídla. Ale na druhou stranu, ber si, že Bale má stále meno a je to možno také nakopnutie pre tých hráčov, že prišiel Bale, že máme nejaké ambície. To je pravda, keby to na nemiesto neho prišiel, neviem, nejaké práve krídlo, ak si rýchlo pozriem. Dembele třeba. Ok, tak Dembele je tiež taký, že máme ambície, aj keď je stále, no ale vieš, povedz si úprimne, dal by si radšej 70 alebo 80 mega za Dembeleho, ktorý je tiež stále zranený, alebo by si šiel radšej do hosťovačky Bale'a. Ok, tak to jasne, že do hosťovačky, že? Vieš, čiže ako Dembele je fajn hráč, napadlo ma ako možnosť, ale... Radšej si vezmeš skleneného Bale'a ako skleneného Dembeleho, pretože Bale'a si vezmeš na hosťovačku. To jo, ale pokud bych měl brát Zahu nebo Bale'a, tak jdu radši do Zahy. Jo, to určite. Napadol ma ešte Coman. To je ďalší sklenený hráč, víš co? Ale to je ďalší sklenený hráč, ale on ma ešte napadol. A nikto, vážne. A potom víš co, ešte OK, dejme tomu, že sa přepne na 4-3-3, ale podľa mňa v tom prípade... Já bych se nebál, v momentě, kdy odejde i Ali, tak já bych se nebál investovat ještě do středního záložníka. Protože máš tam Winkse, Lo Celsa, Ndombeleho, to máš tři super hráče. Jo. Ale potom už tam jako nikdo reálně není. Dyer pro mě není záložník.
Sissoko OK varianta na lavičku, ale jinak tam, a je tam pak ještě Gedson Fernandez, ale ten je taky jenom na hostování. Ještě teda na hostování i na příští sezonu, on je tam na rok a půl na hostování. Mhm. Čiže hráčů dost. Hráčů dost, ale nejsem si úplně jistý, jestli je to dostatečný. Pak je tam ještě teda skip na lávce, no. Ale víš, myslíš si, že záloha Wings, Lo Celso, Ndombele bude dostatečná? Mhm. Otázka. Pokud Lo Celso naváže na ty výkony z Betisu, tak asi jo. Ndombele je podle mě skvělej. Wingsovi věřím jako tomu defenzivnímu záložníkovi. Počkej, len dodaj, že Ndombele bol skvělej, hlavně. On tuto sezonu je katastrofální. Ale keď se bavíme z nějakého dlouhodobého hlediska, tak ano, je to výborný hráč. Ja, souhlas, no. Ale nezačal nějako slávně, hej? Souhlas, no. Takže jak se bavíme o jeho výkonoch, které mal vo francouzské lize, tak je to výborný hráč, ale jak má pokračovat v tom, ako hraje, tak podle mě pod Mourinhom si nezahrá. Mm-hmm. A už máme o jednoho hráče méně, čiže v ideálnom prípade Ndombele fajn, ale ak má pokračovať v tom, čo hraje, tak hrať nebude, lebo Mourinho ho ani nepostaví, pretože on ho verejne kritizoval. Mm-hmm. Akože to už je prúsa, keď ťa Mourinho kritizuje verejne. No jasne. No a tam to je teda ako další problém, jak vyřešiť ten střed hřiště, ale určite sa zhodnem na tom, že dva krajní obránce, 100% to je absolútní priorita, tutovka. Pravý křídlo a útočník. To si myslím, že jsou čtyři posty, které jsou pro Tottenham absolutně klíčový posílit. A myslím v případě, že Kane odejde. V případě, že Kane odejde, samozřejmě. A myslím si, že by pořád ještě mohli skončit v plusu. Jo. Víš, že by se neutratilo tolik peněz a skončili by v plusu. Já osobně třeba do stopera bych jako nešel. Já i v momentě, kdy prostě Fertonghen odejde, já jsem s tím v pohodě, je tam prostě Davinson Sanchez. Dajera by si tam riešil. No, právě. Davinson Sanchez, to by základ. Potom tam máš na lavičku, tam máš Dyera, nově vytáhlýho Tangangu a plus je tam ještě Foyt. Takže máš prostě pět stoperů, za mě jako dostatečný. Dva jsou jako vysloveně mladí kluci. Tanganga s Foytem. Sanchez je teda jenom o dva roky starší, ale ten už je takovej podle mě jakože hotovej skoro hráč. Takže já osobně bych do stopera nešel, já si myslím, že tam těch variant mají dost a myslím si, že i odchod Vertonghena jako tak nějak dává smysl, že já bych ho v klubu asi taky úplně nedržel. Mm. Potom jenom prostě pravý levej back, to bude jako totální nutnost, no tam. To je určitě. Tam jako... Jinak ma napadlo, že se ještě špekuluje o možnom hostování jedného z dvojice Vinicius Rodrigo. Určitě bych do toho nešel, varianta Tottenhamu. Do toho by si nešel? V žádném případě, absolutně. Vůbec. Ani s výkupkou? S výkupkou ti do toho nepůjde Real, s výkupkou by do toho samozřejmě šel. No to je jasné. To je jakože jasně, že by do toho šel s výkupkou, ale bez výkupky... To nemá smysl. To nemá smysl, to je blbost. Víš co, Tottenham není Dortmund při vší úctě. Přestože Dortmund má vyšší ambice, ale Dortmund by třeba do toho možná šel. To určitě. Takže tak. Hele, já si myslím, že jsme asi dneska porajali všechno, nechci to úplně nějak protahovat, už teďka jeden díl. Akurát jsme nějako nepovedali, kde s tím Kaneom. Ale mě osobně by se nejvíc líbil v Liverpoolu. Myslím si, že tam by seděl ze všeho nejvíc a zároveň i z pohledu Liverpoolu by tenhle přestup dával ze všeho nejvíc smysl, protože typologicky je částečně podobný Firminovi, takže by se to úplně nerozbilo, jak jsme se bavili, kdyby přišel Werner, tam by se úplně rozbilo jako ten styl, jakým Liverpool chce hrát nebo jakým Liverpool hraje. A potom druhá varianta, tak ta Barcelona, protože pokud nepočítají s Griezmannem, prostě to, že prostě ve vedení to posrali, to je jedna věc, to už jsme říkali několikrát, asi zbytečný opakovat, ale pokud s ním reálně nepočítají, tak já bych se nebral, nebo myslím si, že ten Kane by potom byla ideální varianta tam do Barcelony, takže asi tak. Za mě... Já mám jiný, jako povím, že typ, kde skončí Kane. Hmm. A bude to mimo Anglická a bude to v Reale. Mm-hmm. Ale je to môj tip. Nevrajím, že je to úplne najlepšie riešenie, ale vážne, ak si nám tipnú, kde skončí Kane, tak poviem, že v Reale. Mm-hmm. Uvidíme. A kde by podľa tebe sedel nejvíc? Ja keď tak rozmýšľam, tak poviem tak asi diplomaticky, poviem, že skoro všade. Ok, což vlastne pretože je pravda. Pretože je to vážne také akože útočník hovedo, útočníka potrebuje fakt veľa klubov a myslím si, že Kaneom
nestratí nikto. Čiže každý, kto ho získa, tak získa, Kane si môže podľa mňa vyberať. Souhlas. Ale ja si nejako myslím, že ten Real sa tam primieša. Pretože, keď si tak aj vezmeš, teraz idem o Reale, ale začnem PSG. No. Neymar je veľká šanta, že pôjde do Barcy. Aha. To je za mňa akože tutovka. No kvôli koronavírusu už si myslím, že nepôjde. Som o tom presvedčený dokonca. Vážne? Hmm. Ja si myslím, že pôjde. OK. A že ten Griezmann je v Barse taký, taký otázny. Hmm. V ďalšej sezóne. No. Tým pádom to, že získa Real Mbappého, šanca nulová. Mm-hmm. Real bude hľadať opäť nejakého hráča, veľkého, pretože zase im to nevyšlo za Zardom, aj keď im to vyjsť môže, ale budú niekoho hľadať určite. Mm-hmm. Kane dostupný, gólový, v dobrom veku pomerne, aj keď drahý, ale proste hviezda. No ale práve, jestli Kane je taková hviezda práve, on je hviezda výkonama. Ale on, on práve jo. Není ta mediální hviezda. Kane, podľa mňa, když Kane přijde do Reálu, tak neudelá jako, víš, nejaký úplne, že... No, štadion no, nevypredá. No práve. Ale bude stať 150 mega. No to bude. Vieš. Hmm. OK, jenom a jsem goly ti... dávať bude. Jo, určitě, jenom jsem ti oponoval v tom, že to není úplně takovej ten hvězdný typ, který většinou jo, Real jako hledá. Jo, akože popularita asi ne, tak, lebo, no. Ale možno to je tým způsobené, že hraje v Tottenhame. Taky může být částečně, no. Ale prostě výkonami v Reále úplná topka. Hmm. Benzema poměrně dobrý, stále, ale oni tam někoho hledají. Joviča strelia za nějakých 20, alebo dají na hostovačku s výkupkou. Mhm. A bude im chýbať útočník. A podľa mňa Kane, ak budú môcť získať Kane na 27 ročného, myslím, alebo 8, ako som povedal. 7. Tak 7, tak oni nezaváhajú. Jo, dávalo by to smysl. Pretože oni inú hviezdu toho roku, no inú hviezdu, oni Mbappého nekúpia. Aha, aha. A kúpia Mbappého až o 2 roky. Tedy už bude Hazard možno aj niekde dole, alebo v zabudnutí. A vtedy pôjdu po Mbappé. Uh-huh. Uvidíme. Ale za mňa Kane a Real spojenie, ktoré bude. OK, takže tvoje varianta... Ale to je tip, to je tip. Jasne. Ja ako som povedal, že podľa mňa Kane môže skončiť hoci, kde to ešte úplne ťažko predpovedať. Ja. Do Barcy ho netipujem ja. Aha. To vylúčim, ale tipnem si Real. OK, OK. Ja si asi nebudu tipovať, kde skončí, ale tipnu si, kde by sa nejvíc hodil, což je za mňa Liverpool. Aha. Takže tak. OK, hele, tak to máme dneska všechno. Stejně jsme zase jeli dílek půl hodiny. Skoro 40 minut. A klasika. Vidíme se teda zase někdy příště s tím, že se pokusíme co nejdřív vyřešit i ty live streamy, aby jsme mohli jet live, protože nám tam trochu fakoval zvuk. Každopádně děkujem všem, co to dokoukali až do konce a mějte se přesně tak, jak chcete. Zatím ahoj, ahoj. Nazdar.